Hej, kdy máme další koncert? Nevím, Lucka ví všechno. Teď v pátek, 11. ledna. Jako fakt už v pátek? No jasně, v besedě u nás na Vsetíně. Hej, v kolik? Hej, kámo, zdá se mi, že v 5. Ty jo, já si to radši napíšu, jak to bylo? V pátek 11. ledna v 17 hodin v besedě na Vsetíně. Hej, Juro. Děkuji, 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 děkuji. Nedám, nedám.